Ty nejezdí mi teď předtím. Tak já nemůžu, aby auto. Bude zatáčka, kurva. Teď můžeš riskovat život. Bude, ale kdy? Kriminál. Ty si Libáně ještě. Benzínka 2 kilometry. Tyhle, já jsem to ještě ani neto a už to mám půlku baterky jenom. Staré hrady. Staré hadry. Máme cedule, kde jsme byli, autem jsme jít nemohli, když jdeme na Kde auto, piči. No i teď nebrzdí. Ale já ho nemám kam dát. Já mám tačku. A jeden, teď tam dám, když Martinu najde. Martina, Ty vole, se tady vymet, ty vole, samý díry všude. možná když nás Martina uvidí, tak na ní vleze taková kosa, že nás pozve na čas. Ne, teď já jsem byl včera v Gyrosu, víš kde? Víš kde je Gyros? Jo, vím. No tak já jsem tam včera byl sandálem Pavona. Já jsem ani nevyfotil na. Překrásná krajina. Zimní, podzimní ještě. Jičínského okresu. Všude samé pláně, pole, kam jen oko dohlédne. Je vidět, že jsme zemědělci. Porobený zemědělní lid. Žádný moře nic. Máme krásný západ slunce. Zeleno, jo. Doufám, že se tady někde nevymelu. Protože ty silnice tady jsou fakt ofuku. Tady díra, ty kam všude, ty vole, úplně. Ráj, to bude na pohled. To je krásná, hele. Slunce svítí, řeka čaruje. Nebo jak to je, já už nevím. Tady je nějaká bažina nebo co. Já se musím přehodit, nebo se tady poseru, ty vole. Tak trochu ne, prosím tě. Kurně, já musím být na hlavním plátně. Ty vole. Tenhle kopec bude vražedný úplně. Ale jenom protože ta silnice je úplně na piču. Velebnosti, vy svítíte. Já vím. Hele, víš, co je dobrý, koukej. Tréninková plocha, kde se nemůže trénovat. Hele, Pavel, koukej. Tamhle dali pneumatiky. Tady se jezdí na teréně nějaká. Hele, stopni to. Počkej. Pod pokutou, ty vole, 50 ptáců, ty vole. No a co, tak když tě načapu, tak ujedeš. Kurva, baterka v hajzlu. A tamhle je kravín. Že jo, hele, koukej. Nebo co tady, je to kravín, ne? Nebo co? Nějaký statek. Ale Ale tady je někdo... další zákaz. Koukej. Zákaz skládky. Čum, kdyby tě někdo viděl, hele, tak vyjedeš na tohle druhý pole a s autem tě nebudou přece honit. Hele, tam nejsou pneumatiky, abys tam nemohl vjet a přitom, když se podíváš vedle sebe nalevo, tak sem vyjedeš i pomalu traktorem. A je to nedomyšlený. Asi to budeš muset sestříhat. Pavel celý svítí.
Otoč se, šéfe. Musím ukázat, že mám terénní kolo. Tady je názorný rozdíl, jak ta silnice se pomalu blížíme ke konci. Víš co? Jindy se ke konci s autem blížíš rychle a teďka když vidíš, tak to je, kdybychom stáli na místě. Ale už bliká. Do prdele, teď jsem. Zemský ráj to na pohled. Tohle by měli vidět všichni. Bendiš, Hláďa, Lucka Sedláčková, Martina Nováčková, Milan Šafařík, Lucka Spoustová, aby s námi vyrazili. Takže jediný, kdo tady poctivě sportuje, je David a Pavel. Jo.